Tak jo, dičus, dneska si ukážeme, jak letět v Brookhavenu do vesmíru a dalších spousta zajímavých hacků. Takže první ten vesmír. Takže první si vezmeme skateboard a pojedeme k letišti. A teďka jsme u něj, takže si dáme pryč naše vozidlo, projdeme. Půjdeme tady hezky přes pás, půjdeme do letadýlka, dáme si pilota, zapneme emergency a utíkáme, klikneme na padáky, padáme, vidíte, je vidět planeta. Takže hnedka další trik si ukážeme třeba, jak být dokonalá FBI v Brookhavenu. Takže první, co musíme udělat, je, že si zase vezmeme naše oblíbené vozidlo. Pojedeme to takhle obět. Tady takhle ne, tak tady ne, pardon, to se spletl. Pojedeme tamhle, počkejte, já tam dojedu, ano. Tady takhle okolo toho Starbucksu, takhle pojedeme okolo té školy. Doufám, že to už bude konečně správně. Jo, tak dobrý, jdeme správně. Tady, takhle, jdete u zdi, tady jste, jo, a to není ještě všechno, koukejte. Tady totiž klikneme na světlo, otevře se nám tajný poklop a neuvěříte tomu, ale tady, když si sednete na židli, tady jsou kamery po úplně celém Brookhavenu. Takže to je hodně docela dobrý hack. Jo, prosím vás, já to budu muset lívnout, hnedka se zase připojím, takže tak. Tak jo, jsem zpět a teďka si ukážeme hack, jak být mimem v Brookhavenu. Takže první půjdeme takhle do kina, protože tam mi to poprvé šlo. Půjdeme, ne, takhle půjdeme. A pak takhle půjdeme do těch dveří a koukejte, lezeme pozdě. To je dobrý, co? Kdybyste mohli dělat celou dobu, můžete si založit cirkus v Brookhavenu. No nic. A my se přesouváme na další hack. Další hack by třeba mohl být, jo, nebo není to hack, je to, jak co nejrychleji vykrást domy v Brookhavenu. Takže půjdeme tady si zamluvit nějaký domeček. Vezmeme si, nevím, třeba nějaký tento domeček. A my tam jenom se půjdeme do něj připravit a až ho vykrademe, abychom se právě že před něj portli. Takže já si jdu vzít všechny věci a za chvilku vám je všechny ukážu. Takže budeme muset potřebovat dalekohled, dynamit a spacák. Takže já si jdu portnout před dům a musíme si první ještě zjistit, jestli je doma, protože kdyby byl doma, tak by to nebylo úplně příjemný. Takže si to musíme zjistit. A abychom pak je mohli to vykrást.
Takže asi je zamčená, takže házím spacák. A půjdeme najít okamžitě safe a pak vypadneme. Takže jo, to je safe. Tak, odpálili jsme to. Vezmeme si prašulky a jdeme pryč. Tak utečeme radši a půjdeme do našeho domečku si zase připravit a ukážu vám další hacky. Možná teda. Jo, bazén, to mi něco připomnělo. Vezmeme si dobrou kartičku. Nevím, třeba tuhle tu. Nasedám. Jedu. A ukážeme si tajný vstup do banky. Takže já vyskočím. A jsme tady takhle v bazénu, tady až dolů půjdeme. Ježišmarja, já mám spadnout židlem. No, tady takhle proplujeme. A nějak pak takhle na konci je taková nějaká bílá chodba. A takhle to prolezeme. A jsme u velkého sejfu. Odpálíme to. Tak. Jdeme se portnout k baráku. A teďka si ukážeme, že můžete být třeba v Brookhavenu za práci, být kosmonautem doopravdy a tak dále. Tady máme nezvaného hosta. Tak já